Sponzory jezdeckého magazínu EquiTV jsou Česká jezdecká federace, Centrum přívěsů, Farnam, Energis, Equichannel, Jezdci.cz, Kamír a Wolf System. Vítejte při sledování dalšího pokračování jezdeckého magazínu Equity. Dnes se nejprve podíváme na finále 13. ročníku Českého skokového poháru a poté se přesuneme do Humpolce na republikový šampionát ve všestranosti. Jedním z vrcholů jezdecké sezony je nepochybně finále Českého skokového poháru a všech jeho přidružených seriálových soutěží. Finále 13. ročníku proběhlo pod taktovkou již tradičního pořadatele jezdecké společnosti Opatrný Hořovice. Na účast v takzvaném Final Four, což je model soutěže dle vzoru mistrovství světa, pomýšlelo před sobotní velkou cenou Hořovic hned několik jezdců. Jediným, komu již nemohla uniknout, byl Aleš Opatrný. Jiří Skřivan, Zdeněk Hruška a Josef Pařenica doufali, aby se na průběžné sestavě již nic neměnilo. Opačný cíl měli Marek Klus, Denisa Bednerová a Jiří Papoušek. Právě ti totiž měli reálnou šanci na to, aby se do elitní čtveřice probojovali. Nejobtížnější situaci přitom měl Jiří Papoušek. Ten by totiž musel získat maximální počet, to jest 20 bodů. A právě tento jezdec, tvořící novou dvojici s klisnou Zugaty, si svoji šanci udržel i po základním kole velké ceny, v němž neinkasoval žádný trestný bod. Hned po něm nastoupil Josef Pařenica s Kaledou, jenž se ovšem dopustil hned v úvodu kurzu jedné chyby a musel tedy čekat, jak se bude dařit jeho dalším soupeřům. Podstatně veselější byl hned po úvodním parkouru hlavní sobotní soutěže Marek Klus. Ten totiž s Al Camberem Eurobit projel cílem bez jediného trestného bodu a mohl se začít radovat. Jistota účasti ve finálové části velké ceny, určené pro 10 nejlepších dvojic, mu totiž zajistila potřebný počet bodů pro start v nedělním vrcholu. Do opačné situace se dostala Denisa Bitnerová. Ta totiž s Vanesou 5 chybovala na sedmičce a poté ještě na posledním skoku. Osm trestných bodů nemohlo stačit na jakýkoliv bodový zisk a tato jestkyně tak věděla, že finále je pro ní ztraceno. Po ní se již postavil na start Jiří Skřivan s Falachem Zembolou. Také on schodil břevno na překážce s číslem 7, což byl kolmý skok v distanci za triple Ke čtyřem trestným bodům přidal ještě jeden za čas a musel s napětím vyčkávat, jak to celé dopadne. V ohrožení byl téměř stejně jako Zdeněk Hruška, který měl o dva body v žebříčku jezdců méně. Skalatou prošel dvěma třetinami kurzu zcela bez potíží, ale v závěru dvakrát chyboval. Při zatížení osmi trestnými body tak tušil, že se letos do grandfinále v Hořovicích nedostane. Finálový parkour velké ceny měl již rozhodnout pouze o jedné vstupence do nedělního klání se střídáním koní. Mezi Jiřím Skřivanem a Jiřím Papouškem. A jelikož Jiří Skřivan do finále se Zemplou nepostoupil, osud měl zcela ve svých rukou Jiří Papoušek. Klíč k úspěchu byl jednoduchý. Pokud vyhraje, respektive bude nejhůře druhý za Alešem opatrným s nepohárovým a kovárem, bude startovat v neděli on. Jakákoliv jiná varianta hovořila ve prospěch Jiřího Skřivana. Jiří Papoušek v sedle klisny Zugat jel doslova va bank a už to vypadalo, že mu vše vyjde. Jenže pak přišlo schození na poslední překážce a bylo jasno. I kdyby ovšem Jiří Papoušek neinkesoval za chybu, do velkého finále by se stejně nepodíval. Nejvyšší příděl bodů totiž nakonec bral za vítězství Josef Kinzel s Kaskarem. Ten měl z pětice bezchybných v obou částech soutěže nejlepší čas. Pojďme se však již věnovat velkému finále se střídáním koní. Hned dva jezdci letos pro finále nezvolili koně, které v sezóně běžně sedlali. Alež opatrný si vypůjčil od Luďka z Máhy Balua 1. Marek Klus pro změnu získal možnost vypůjčení klisny Good Girl, kterou jezdil v sezóně 2014 Ludvík Jandourek. Josef Pařenica se rozhodl startovat s vlastním koním Akitem a Jiří Skřivan zvolil svoji aktuální stájovou jedničku Valacha Zemblu. První kolo jedou jezdci vždy na vlastních koních, i když nejen v případě Aleše Opatrného bychom měli slovo vlastních dát do úvozovek. S vypůjčeným baluem nicméně působil velmi sehraně a hned na úvod zajel čistý a velmi svižný parkour. Marek Klus a Gudrill udělali lehkou chybu na skoku s číslem 5 a jezdec si tak zapsal po prvním kole čtyři trestné body. Bezchybnou jízdu v prvním kole předvedl také Josef Pařinica a Akito. Zdálo se tedy, že čtveřice jezdců i koní bude velmi vyrovnaná. Vyrovnanost jezdců ještě potrhl Jiří Skřivan, který s trochou unaveně působícím zemblou zajel také bezchyb, pouze v pomalejším tempu než jeho soupeři. Toho muselo zpětně asi hodně mrzet, ale o tom až později. V druhém kole se situace změnila. Marek Kluz zajel s balujem jedna bezchybný parkour a držel tak na svém kontě stále čtyři trestné body. Josef Pařenica z Good Grill chyboval hned pětkrát a jeho dosud čisté konto se rázem zaplnilo 20 trestnými body. Vyhlídka na dva parkury v sedle cizích koní s takovým počtem bodů už nebyla příliš optimistická. Ani Jiří Skřivan s Akitem se neubránil chybě a v druhém kole zatížil své bodové konto čtyřmi trestnými body. Na řadu přišel Valach Jiřího Skřivana, kterého v druhém kole sedlal Aleš Opatrný. Ten měl ze zembly smíšené pocity a to se také potvrdilo na parkuru. Hned na překážce číslo jedna přišla první chyba, následovaly další dvě a alež Opatrný tak inkasoval 12 trestných bodů. Třetí kolo zahajoval Josef Pařinica v sedle Balua. Jezdci, kteří už s tímto koněm skákali v prvním a druhém kole, si pochvalovali jeho jezditelnost i pozornost. Josef Pařenica s ním zaznamenal jednu lehkou chybu na překážce číslo 4 a po třetím kole měl 24 trestných bodů. Jiří Skřivan předvedl velmi hezkou jízdu z Good Girl. Čistý parkour a průběžně čtyři trestné body znamenaly pro Skřivana velmi nadějnou pozici před čtvrtým kolem. S Akitem Josefa Pařenici si alež Opatrný takzvaně spravil chuť. Předvedl bezchybnou jízdu a na jeho kontě tak zůstávalo 12 stresných bodů. Marek Klus sedl v třetím kole Zemblu, až k trojskoku, tedy k překážce s číslem 6, skákali čistě. Na třetí části kombinace ale přišla první chyba a druhá hned poté na sedmičce. V součtu na tom byl tedy Marek Klus stejně jako Aleš opatrný a do čtvrtého kola si přinášel 12 stresných bodů. V tento okamžik se otevřela obrovská šance pro Jiřího Skřivana. Zahajoval čtvrté kolo s pouhými čtyřmi trestnými body a to znamenalo, že mohl ho jednou chybovat a stále by se stal jistým vítězem celého finále. V případě více chyb by pak už samozřejmě záleželo na výsledcích dalších jezdců. Jiří Skřivan však s balujem jedna chyboval hned třikrát a karty se zcela obrátily. Teď to byl alež Opatrný, kdo mohl v případě čisté jízdy pomýšlet na vítězství, ačkoliv samozřejmě byl ve hře i Marek Klus. Aleš Opatrný sedlal ve čtvrtém kole Good Girl, jenže chyby v trojskoku a na osmičce situaci opět zcela otočili. Marek Klus tak měl vše ve svých rukou. Pokud by s Akitem došel čistě, byl by vítězem on. Dvojice schodila překážku číslo 3, ale zbytek kurzu před oněmělým publikem došla již bez dalších chyb. Bylo tedy jasné, že rozhodovat budou součty časů, a to mezi Markem Klusem a Jiřím Skřivanem. Vítězem českého skokového poháru 2014 se nakonec stal Marek Klus, jehož časy byly v součtu sekundu a půl rychlejší. Jiří Skřivan se umístil na druhém místě a na Aleše Opatrného zůstalo místo třetí. Josef Pařenica, který měl před sebou ještě čtvrté kolo se zemblou, věděl, že do pořadí už s 24 body nemůže promluvit. A tak symbolicky uzavřel letošní finále plné nečekaných zvratů, takže absolvoval jen úvodní dva skoky a následně vzdal. Vítěze 13. ročníku Českého skokového poháru již známe, opouštíme tedy prosluněnou hořovickou arenu a míříme do Humpolce na republikový šampionát ve všestranosti. V dnech 27. a 28. září proběhlo v Humpolci mistrovství České republiky ve všestranosti seniorů, dětí na velkých koních a na pony. Celkem se udělovaly čtyři sady medailí, jelikož pony kategorie se dělila na dvě skupiny podle věku jezdců. Částečná obhajová vítězství se konala v pony kategorii dětí ve věku 10 až 13 let. Prvenství totiž vybojovala Barbara Vaňková, startující na Liptonovi Sinajovi. Právě tento pony vyhrál před rokem na farmě Borová se svojí dřívejší jezdkyní Barborou Kamírovou. Ta již ovšem musela pony sport opustit, neboť v loni dosáhla věku 16 let. Náskok Barbory Vaňkové před ostatními byl opravdu obrovský. Zatímco ona dokončila celý závod se 46 celými a 18 setinami bodů, další dvě medailistky Dominika Tomíková z Keny 2 a Natalia Tarabíny v sedle Maruše měly zhruba o 20 bodů více. Napínavější situace byla ve starší kategorii jezdců na pony od 13 do 16 let. Po drezuře druhá Aneta Regnardová s Kubou 3 jednou schodila na parkuru a hned se propadla za Viktorii Tajmrovou s Juanitou, která si ve skokové zkoušce nepřipsala žádnou penalizaci, podobně jako vedoucí Eliška Vítková z Pretorií Ebony. Přestože bodové rozdíly nebyly nikterak vysoké, neděle již na tomto pořadí nic nezměnila, jelikož trasu terén jízdy překonalo hned 7 z 10 dvojic čistě, včetně zmiňované vedoucí trojice. Velmi nečekaný průběh měla mistrovská soutěž dětí na velkých koních. Ze čtyř účastníků totiž dokončil jen jeden. Vendule Chráskové s Pírkem tak patřila zlatá medaile bez ohledu na její výsledek, který byl 96,7 bodů. Drezura v jejím podání přitom byla až jako třetí v pořadí a na parkuru si připsala 6 trestných bodů, k nímž přidala dalších 33,6 v nedělním krosu. Do něj nenastoupila Kristýna Kačírková s Dantésem, jež byla po sobotních testech průběžně druhá. Drezuru zajela s výsledkem 48,24 a na parkuru chybovala třikrát. Petrian Matuška s glenem Geraldínou Bledou tváří absolvoval úvodní drezuru s 63 a 82 setinami bodů a ve skokové zkoušce si připsal dalších 8 trestních bodů za dvě schození. Bohužel v nedělním krosu byl vyloučen za třetí neposlušnost. Úspěšná nebyla ani favoritka soutěže Alžbeta Vištajnová, která se pokoušela na Elzarovi obhájit zlato z roku 2013. Drezuru měla sice jednoznačně nejlepší a parkour dokončila jako jediná čistě, jenže pak přišla závěrečná terénní zda a omyl, který znamenal vyloučení. V kategorii seniorů se ujal vedení po prvním dni, kdy byly na programu zkoušky v drezuře a v parkourovém skákání jeden z favoritů, Robert Pokorný. Za drezurní úlohu obdržel od rozočích 43,28 trestného bodu a ve skocích ani jednou nechyboval. Jeho největší soupeř, Hlubomír Vrtek, měl k dispozici hned dva koně. Diránovi jedna nevyšla drezura nejlépe a k 50 celým a 86 setinám bodů přidal ještě dalších 16 bodů za čtyři schození na parkuru. Rázem se tak propadl na průběžnou desátou pozici. S druhým koňským svěřencem, dala sem jedna, se mu dařilo lépe v obou dvou svobodních testech. Drezura v jejich podání byla dokonce druhá nejlepší. Bohužel u 47,76 setin bodů nezůstalo a s třemi chybami ze skokové části se jeho skóre vyšplhalo na 52,76. Nicméně bylo jasné, že do nedělního krosu, v němž mohl startovat již jen s jedním koněm, nastoupí právě s Dalsem jedna. Lepší výchozí pozici měli druhý Pavel Březina s Tomonem a Jana Heková v sedle klisným jménem Ostriko. Ani jeden z uvěrných jezdců se však v závěru mistrovské oklání neradoval. Jana Heková bohužel soutěž nedokončila pro třetí neposlušnost v terénní jízdě. Daleko k tomu neměl ani Pavel Březina. Ten s Tomonem totiž inkasoval 40 bodů na překážkách a dalších 18,4 za překročení časového limitu. Naopak díky bezchybnému krosu vystoupal z hůru Radko Hendenreich v sedlé klisny Tixy. Jistě musel zpětně hodně litovat čtyř schození na parkuru, neboť právě kvůli ním přišel o bronzovou či dokonce stříbrnou medaili. Z bronzu se nakonec radoval Antonín Vertek, startující z Davosem 1. Stejně jako jeho otec Lubomír z Dalasem 1 předvedl bezchybnou terénní a rozdíl necelých tří bodů zaznamenal pouze v drezuře. Parkour oba dva vrtkové dokončili s 12 trestnými body a odvezli si do horních hermanic hned dva cené kovy. K tomu nejcennějšímu ovšem měli stále daleko, neboť Robert Pokorný zvolil sice pohrové tempo, kvůli němuž si připsal 2,4 trestného bodu, ale na překážkách nechyboval a konečný výsledek 45,68 byl stále o více jak 14 trestných bodů nižší než v případě zbývajících dvou medailistů. Pravdou je, že venkovní jezdecká sezóna se blíží ke svému závěru, nicméně náš magazín EquiTV pokračuje dál a i proto pro vás máme pozvánku na následující víkend. Poslední mistrovství České republiky v letošním roce proběhne v Paradrezuře a konat se bude již tradičně v Hradišku u Cacké. Titul se pokusí obhájit Anastasia Vyštalová s koněm Jumbo, která byla v tomto roce jedinou účastnicí světových jezdeckých her v této disciplíně. Během prvního říjnového víkendu proběhne ve Zduchovicích finále styl šampionátu dětí a juniorů a superfinále styl šampionátu Pony 2014. Jak již názvy napovídají, nepůjde jen o bezchybné jízdy, ale také o styl jezdců, který budou rozočí bedlivě sledovat. Z duchovické klání můžete sledovat celou neděli živě přes internetové stránky TV. Náš štáb však nebude chybět ani v Hradištku a na dalších místech. Proto se již nyní těšte na příští čtvrtek, kdy vám v magazínu přineseme souhrn toho nejzajímavějšího. Na viděnou! sponzory jezdeckého magazínu EquiTV jsou Česká jezdecká federace, Centrum přívěsů, Farnam, Energis, EquiChannel, Jezdci.cz, Kamír a Wolf System.